Vítejte v pizzerii společnosti Royal Catering, kde se sny o pizze stávají skutečností. Prvotřídní plášť z ušlechtilé oceli je nejen stylový, ale také se snadno čistí. Tajemství nebesky lahodné pizzy? Náš šamotový kámen na pizzu, stvořený pro kouzlení při vysokých teplotách. Převezměte kontrolu. Díky oddělenému ovládání horní a spodní teploty s maximální teplotou 350 stupňů vládnete v království pizzy vy. Jste připraveni na pizza party? Tato trouba zvládne vše, dokonce i obrovskou pizzu o průměru 40 cm. Už žádné nehody a připálení. Nastavte časovač až na 120 minut a přestaňte sledovat hodiny. Není to jen pec na pizzu, je to výkonný stroj. S ohromným výkonem 2000 W je stvořena pro výkon. Bezpečnost především. Díky žáru vzdorné rukojeti si s teplem snadno poradíte. Tak na co čekáte? Ponořte se do světa dokonalé pizzy a pořiďte si svůj kousek ještě dnes. Tento a další produkty značky Royal Catering najdete na adrese expondo.cz. Expondo, get it done!